Karušku! Prosím vás, udělejte něco, jo, Karušku? No tak to musíte ale dám, a já vás ukážu. Díla na tak. Kdyby nemáte šanci, ty vole. Díla ne. To je romantik. Vole, to už jsi neviděl, vole. Kdyby tu Tatranku, Mílo. Nejdíček. Já ji nechci, teď já si dám toho utopence a zajím to tou Tatrankou až pak. Dobře.